Vlastní váhou si drželi to prostěradlo, aby nespadlo. Opět i to druhé propneme, zabalíme, dáme pod patu, pata má nejvíc, tam drží tělesné váhy a tím fixujeme končetiny, aby neuklouzly a aby pacient mohl být uvolněný. Tím pádem uvolníme břišní svaly a můžeme masírovat bříško. Úvodní tření dlaněmi. Po tření dlaněmi děláme roztírání nebo chvění ve směru tlustého střeva. Dvakrát z každé vzdálenosti. Opatrně kolem žaludku, menší tlak a pak už zase můžeme zvětšit. Příčný tračník, sestupný tračník a poslední sada bude od vzestupného tračníku přes příčný tračník k sestupnému. Ještě jednou opakujeme. Tak, hnětení vlnovité ve směru tlustého střeva, neboli také ve směru hodinových ručiček. Při masáži břicha vždycky stojíme tady na té straně pacientově levé. Roztírání špetkou. Tepání smetáním a tepání špičkama prstů. Takže špičkama prstů je takové hlubší a smetáním je takové lehčí. Nadzdvižení beder, žeber, výdech pacient. A končíme třením podél tlustého střeva, kruhovitým, opět podél žeber, vychvějeme pánve a rozetřeme. A naposledy totéž od sterna po hraně žeber. Nezapomeneme, že dole máme 2 volná žebra, necháme si prostor pro ně a tření. Dribbling, anebo vychvění. Vychvění buď to dlaní, nebo dribblingem. Závěrečné lehké tření a přejdeme do nervového hmatu. Bříško hotovo? Tak, přikryjeme pacienta a jdeme na masáž nohou zepředu.